stovky případů. Stále není jasno, kdo bude vládnout Praze po komunálních volbách. Vítězná koalice Spolu stále jedná jak s Piráty, tak i s hnutím ANO. Piráti se navíc dnes znovu dohodli, že odmítají trestně stíhaného člověka v zastupitelstvu. Naše reportérka Andrea Tajsigová je teď v sídle pražské ODS, kde se konalo jednání jejího klubu. Andreo, přistoupí ODS na podmínky Pirátů? Hezký večer. Tak to zatím nevíme. To jednání toho klubu před pár sekundami skončilo a právě jeho aktéři by se měli dorazit na tiskovou konferenci, takže uvidíme pravděpodobně až po 8 hodině večer. Nicméně, my jsme předtím mluvili s kandidátem na primátora Bohuslavem Svobodou a ten zdůrazňoval, že Piráti ty volby nevyhráli a Zdeněk Hřib nebude primátorem a že právě ohledně toho obviněného Jana Wolfa za KDU-ČSL, který se dostal na 4. místo té kandidátky, takže s tím nebude nic dělat, protože to není jeho právo, aby vlastně zhatil to voličské vlastně právo, že ho lidé zvolili. Nicméně, pokud se chcete dozvědět víc o tom vyjednávání o pražské koalici, tak určitě dnes sledujte pořad 360 stupňů Pavlíny Wolfové, kde budou hosty právě Marek Benda z ODS a také Jana Komorsková z Pirátů. Oba dva jsou členové těch vyjednávacích týmů. No a hlavní aktéři o tom vyjednávání pražské koalice, tak s nimi jsme mluvili dnes, tak si to teď můžete poslechnout. Nejsou tak daleko časy, kdy třeba i premiér Fiala říkal totéž, že nebude v žádném případě sedět ve vládě s trestně stíhanými osobami. V některých případech by to teda platit mělo a teď tady na úrovni Prahy to jako neplatí. Piráti mají jediný problém pana Hřiba, který chce být primátorem. Z toho všechno vyplývají všechny ty věci, které si vymýšlí. Kumulace funkcí je čirý nesmysl. On ví stejně dobře jako já, jak výhodné to v poslanecké sněmovně bude, když tam budu mít možnost komunikovat napřímo. Za nás plnohodnotná koalice, která bude řídit Prahu a bude to někam směřovat, jednoznačně ne přešlapovat na místě, je ta, která nevznikne proti někomu a nebo nevznikne jako, že si ty subjekty na sebe zbyly.